Úvodní píseň celého programu na kulturním náměstíčku v Dolních Dunajovicích patřila zakladatelce ženského sboru Zdeňce Karlíkové. Letos sbor slaví 20. výročí a za těch 20 let se ženy naučily nejen více než 200 písniček, ale také mezi nimi vznikla pěvecká rodina. Ženský sbor má v dnešní době 11 členek a 10 z nich je ve sboru od prvopočátku. Jaký program si ženský sbor připravil? Dnes samozřejmě jsou pozvané sbory, je to ženský sbor Čeložnice, Bulhary, Ostrožská Nová Ves, která zpíváme samozřejmě my a samozřejmě hosty máme naše místní chlapy, mužský sbor. Jaké písně jste dnes zařadili do svého repertoáru? Tak asi vidíte, že i podle kroju, tak jsme se jaksi přifařili k tomu podluží, takže ty naše písničky budou tady od nás od podluží. Jak jste se scházeli nebo nacvičovali během covidové situace? No první, po prvním lockdownu, nebo co to bylo, tak ještě navíc tam byly některé nemocné, tak jsme si udělali takovou pauzu, ale pak jsme jeli úplně normálně každý čtvrtek a jaksi jsme ten covid jaksi opomíjeli. Ale pohodě všechno, zpívali jsme. A na co jste se nejvíc dneska těšila? Na co jsem se těšila? Takže zase tady potkám známé děvčata, protože ty, které sem přijedou, už známe, už tady třeba byli, Ostrožská, Nová Ves, Bulhary. A pak mě těší, že jsem se toho dožila prostě s děvčatama, s kterýma jsem začínala, že jsme těch 20 roků vydrželi. Přes všechny možné překážky a peripety. Prostě jsme tady. A to mě těší. Zanechala jsem já sokola pro máma, čím by ho šla hledat, nevím, kde se dává. Sedává, sedává, po kerečku síní, odlej sokolíčku, než přiletí. Jak dlouho se připravuje takováhle akce? Tato akce je minimálně měsíc, dva měsíce dopředu. Zehnat ty sbory, že jo, domluvit, já by sem vůbec mohli přijet, domluvit cymbálku, domluvit dechovku a tak dále a tak dále. Jak velký tým lidí se stará? Bavme se o 20-25 lidech. Hosty programu byli také sourozenci Baťkovi, národopisný soubor Břeclavan s cymbálovou muzikou a další solisté. Po skončení programu následovala taneční zábava, na které hrála dechová hudba Lácaranka z Kobylí. Moderátorského postu se ujala dlouholetá členka ženského sboru paní Anna Bařinová. Paní Aničko, na co jste se dneska nejvíc těšila? No, těšila jsem se na všecko. Těšila jsem se, že tu budu dobří zpěváci, dobří lidé a že potom si aj třeba aspoň ten valčík zatancujeme a že vyšlo počasí, tak se těšíme na všecko. Bez podpory obce by se spousta folklorních akcí nemohla konat. Folklor je pro naši obec důležitý, že jsme folklorní obec, takže jakékoliv folklorní akce, mužské, pěvecké, sbory ženské, krajované hody, tak to je pro nás, pro obec velmi důležité a snažíme se na jakoukoliv žádost z této strany vyhovět. No, vždy. Jak významný je pro vás ženský sbor v Dolních Dunajovicích? Tak je velmi významný, protože nás doprovází na všech kulturních a společenských akcích v naší obci. Organizují sami spoustu kulturních událostí, kde mohou přijít lidé bavit se a veselit se a to je to důležité, takže samozřejmě nás velmi krásně reprezentují, nejenom tady u nás, ale i mimo obec na území celé České republiky, takže za to patří velké poděkování. Veselí okolo parketu bylo veliké a krásnou atmosféru udělali i hosté ze Slovenska. Odkud jste přijeli? Přišli jsme z malé dediny po Trnavskom okrese, volají se to Dechtice. Máme už 25 rokov družbu s organizáciou klubu dôchodcov Dolných Dunajovic. Velmi radi sem chodíme sem každý druhý rok. Teraz nás pandémia 2 roky zadržala, zaskočila. No ale teraz sme sa veľmi tešili, je nás tu 51. Keby sa bol dal autobus roztiahnuť, tak určite príde ďalších 10 ešte, ktorí sme nechali doma.
Tešíme sa na tieto vaše spevacké zbory, mužácké, ženské. Veľmi sme s nimi spokojne, 25 rokov to sledujeme. Detské hodečky, hody veľké vaše. No proste je to tu úžasné. Vyšel mesíc nad humerkem, zasvítil na vodě. Gratulujeme k výročí našeho ženského pěveckého sboru. 20 let to je poměrně krásný věk a mnoho odvedené práce. Takže přejeme další úspěchy, aby se dařilo a aby stále drželi tak pohromadě, jak drží doposavat.